Vítejte. Děkujeme, že jste si vybrali náš kanál. Pomozte nám tím, že se přihlásíte k odběru, dáte videu like a zanecháte krátký komentář. Velice si toho vážíme. Pohodlně se usaďte, příběh právě začíná. Pro Káleba byl svět tapisérií zvuků a věmů utkanou na černém plátně. Tma, která mu padla do očí v ohni a kouři poslední bitvy apačských válek, byla absolutní. Ale jeho ostatní smysly se probudily s novou, bolestnou ostrostí. Slyšel šustění ještěrky v prachu na 20 kroků, cítil blížící se déšť ve vůni kreosotových keřů a dokázal rozeznat unaveného koně od zdravého jen podle rytmu jeho kroků. Jeho svět byl zničen, ale zároveň se stal nekonečně bohatším. Žil v malé, izolované chatě na hranici navajského území. Byl to svět stínů, nejen těch fyzických, ale i těch v jeho duši. Každý zvuk, každý pach mu připomínal válku, násilí, kterého byl svědkem a součástí. A právě proto se upnul na jedinou poslední naději, legendu o horkých pramenech ukrytých hluboko v poušti, o posvátném místě, jehož voda prý dokáže léčit tělo i ducha. Byla to pošetilá naděje, ale byla to jediná, která mu zbyla. Věděl, že se tam sám nikdy nedostane. Potřeboval průvodce. A tak se jednoho dne, s holí v jedné ruce a s váčkem plným stříbrných dolarů v druhé, vydal do malé obchodní stanice, místa, kde se setkávaly dva světy. Obchodní stanice byla plná hluku a nedůvěry. Když slepý bílý muž ve staré uniformní bundě vešel dovnitř a oznámil, že hledá průvodce do srdce navajského území, odpovědí mu byl jen posměch a podezření. Navahové, kteří byli v místnosti, se od něj odtáhli, jejich ticho bylo výmluvnější než jakákoliv slova. Nikdo nechtěl vést bílého muže, zvláště ne vojáka, k jejich posvátným místům. Káleb už ztrácel naději, když uslyšel její hlas. Byl klidný a jasný, ale s podtónem oceli. Já tě povedu, řekla. Otočil se směrem ke zvuku. Nemohl vidět její tvář, ale vnímal její přítomnost. Cítil vůni jalovce a kouře z jejího oblečení a slyšel tichý zvuk korálků, když se pohnula. Jak se jmenuješ? Zeptal se. Jmenuji se Jasmin, odpověděla. To, co Káleb nemohl vidět, bylo, jak se její oči zúžily, když si všimla malé, ale výrazné jizvy na jeho levém spánku. Jizvy, kterou zanechal odražený kus skály při výbuchu, který ho oslepil. Nemohl vidět, jak její ruka pevně sevřela malý amulet skrytý pod její košilí. Věděla přesně, kdo je. Znala tu bitvu. Znala ten den, protože to byl den, kdy zemřel její otec. A ona poznala muže, jehož hlas slyšela křičet rozkazy těsně předtím, než svět explodoval. Zaplatím dobře, řekl Káleb a položil váček s penězi na pult. Peníze nechci, odpověděla Jasmin. Její hlas byl chladný. Místo toho chci tvůj slib. Slib, že budeš následovat mé vedení bez otázek a budeš respektovat naše zvyky. Pro Káleba, muže, který ztratil všechno, se to zdálo jako spravedlivá cena. Vložil svůj život, svou poslední naději do rukou této cizí ženy. Byl to absolutní akt důvěry, slepý a naivní. Slibuji, řekl. Vyrazili na cestu následujícího rána. Pro Káleba to byl začátek cesty k uzdravení. Pro Jasmin to byl začátek cesty za pomstou. Její plán byl jednoduchý a krutý. Nepovede ho k léčivým pramenům. Povede ho do srdce kaňonu vykoupení, zrádného labirintu skal a písku, ze kterého není návratu. Tam ho nechá. Nechá poušť, aby dokonala to, co začala válka. Nebude to vražda. Bude to spravedlnost. Spravedlnost duchu. První dny byly tiché a napjaté. Jasmin ho vedla nemilosrdně, testovala jeho sílu, jeho odhodlání. Očekávala, že si bude stěžovat, že bude slabý. Ale on ji překvapil. Jeho tělo bylo silné a jeho mysl, zbavená zraku, byla neuvěřitelně vnímavá. Slyšel chřestýše dřív, než ho mohla varovat. Cítil přítomnost vody dřív, než ji uviděla. Byli podivným, nesourodým párem. Ona byla jeho očima, on jejíma ušima. Jejich partnerství bylo spečetěno nutností. Byli nuceni si navzájem důvěřovat, aby přežili, ale Jasmin nezapomněla na svůj cíl. S každým krokem, který je vedl hlouběji do pouště,
se blížila její pomsta. Vedla ho po stále obtížnějších stezkách, doufajíc, že klopítne, že udělá chybu. Ale on pokračoval dál, jeho slepá důvěra v ní byla neotřesitelná. A tato důvěra jí začala znepokojovat. Začala v něm vidět nejen symbol nenáviděné armády, ale muže. Muže, který trpěl stejně jako ona. Jednoho večera, když seděli u ohně, se jí zeptal: proč jsi souhlasila, že mě povedeš, Jasmin? Všichni ostatní odmítli. Jasmin se podívala do plamenů. Náš lid věří, řekla pomalu, že každý dluh musí být splacen. V tu chvíli si myslela, že mluví o své pomstě. Ale hluboko uvnitř, v místě, které se bála prozkoumat, začala klíčit pochybnost. Možná, jen možná, mluvila o jiném druhu dluhu. Dluhu, který jí tento slepý muž nevědomky nabízel. Šanci vidět za hranice své vlastní nenávisti. Cesta do kanionu vykoupení byla téměř u konce a Jasmin věděla, že se brzy bude muset rozhodnout. Zda se stane soudcem a katem nebo něčím úplně jiným. Poušť byla nemilosrdným společníkem. Přes den je spalovalo slunce a v noci je bičoval ledový vítr. Pro Káleba to byla jen změna teploty na kůži. Pro Jasmin to byla neustálá bitva. A v této bitvě se jejich podivné, nucené partnerství začalo měnit v něco jiného. Jasmin byla jeho očima. S úspornou přesností mu popisovala krajinu. 3 kroky vlevo je tam kaktus saguaro, říkala. Před námi je skalnatý svah, drž se mého ramene. Její slova pro něj malovala svět, který ztratil. On se na oplátku stal jejíma ušima. Jeho sluch, zostřený tichem, dokázal zachytit zvuky, které ona přehlédla. Jednoho odpoledne, když procházeli úzkým kanionem, se náhle zastavil. Stůj, zašeptal. Co je? Zeptala se. Slyšíš to? Odpověděl. Ten tichý, šustivý zvuk. Chřestýš. Velmi blízko. Ona napínala uši, ale slyšela jen vítr. Ale věřila mu. Opatrně se rozhlédla a uviděla ho stočeného ve stínu skály, přesně na cestě, kam se chystala šlápnout. Ten den jí zachránil život. A v jejím srdci, vedle chladného kamene pomsty, se objevil první, teplý pramínek vděčnosti. Jejich vzájemná závislost byla nejzřejmější během písečné bouře. Jasmin ji uviděla přicházet na horizontu jako obrovskou žlutou stěnu. Musíme najít úkryt, křikla, ale Caleb, místo aby se díval, naslouchal. Ten zvuk, řekl, jeho tvář byla napjatá. Vítr nespívá, on křičí. Tohle nebude obyčejná bouře, potřebujeme hlubokou jeskyni, ne jen skalní převis. Jeho naléhavost ji přiměla poslechnout. Místo, aby se schovali pod nejbližší skálu, hledali dál a našli to. Malou, hlubokou jeskyni, jejíž vchod byl téměř skrytý. Vklouzli dovnitř právě ve chvíli, kdy se venku rozpoutalo peklo. Bouře zuřila celé hodiny a zasypala pískem místo, kde se původně chtěli schovat. Znovu jí zachránil život, tentokrát svýma ušima. Té noci teplota prudce klesla. Seděli v jeskyni u malého ohně. I když Caleb nemohl vidět, jak se Jasmin třese zimou, slyšel cvakání jejich zubů a cítil chlad, který pronikal i jeho vlastním oblečením. Mlčky si sundal svůj starý, těžký vojenský kabát. Byla to jediná věc, která mu zbyla z jeho minulého života, relikvie plná bolestných vzpomínek. Ale teď to byla jen věc, která mohla poskytnout teplo. Přehodil jí ho přes ramena. Jasmin stuhla, překvapená jeho gestem. Těžká, hrubá látka ji obklopila a přinesla s sebou nejen teplo, ale i slabou vůni kouře, kůže a muže sedícího vedle ní. Bylo to nečekaně uklidňující. Děkuji, zašeptala. Její odpověď přišla následujícího dne. Viděla, jak Caleb bojuje se svými věcmi, jak váhavě osahává svou polní láhev a váček s jídlem, aby je rozeznal. Jak se mu občas podaří zaměnit sůl za cukr. Toho večera, když si myslela, že spí, vzala svůj nůž. Z kusu dřeva, které našla, začala vyřezávat. Její prsty, zvyklé na jemnou práci, se pohybovaly s jistotou. Ráno, když se Caleb probudil, sáhl po své láhvi s vodou. Ale zátka byla jiná. Byla hladká, ale na jejím povrchu byl vyřezaný malý, hmatatelný symbol spirály.
Sáhl po váčku s jídlem. Na koženém řemínku byl vyřezaný symbol slunce. Jeho lůžko bylo označeno symbolem měsíce. Projel prsty po spirále na zátce. Byl to tak promyšlený, tak hluboce empatický dar. Ona mu nejen ulehčila život, ona mu dala jazyk, kterým mohl číst svůj vlastní svět. Ona mu vrátila kousek nezávislosti. Otočil se směrem, kde tušil, že sedí. Neviděl její výraz, ale cítil její pohled. Děkuji, řekl, a jeho hlas byl plný emocí, které nedokázal skrýt. Ona stále zahalená v jeho vojenském kabátě, jen mírně sklonila hlavu. V tom tichém okamžiku, uprostřed nekonečné pouště, se něco změnilo. Už to nebyla jen nenávist a nedůvěra, už to nebyl jen dluh a pomsta. Bylo to něco mnohem složitějšího. Vyměnili si dary, které byly víc než jen předměty. Vyměnili si kousky sebe sama. A Jasmin si s rostoucím znepokojením uvědomila, že kaňon vykoupení, místo, kde plánovala nechat tohoto muže zemřít, je už jen den cesty daleko. A poprvé od smrti svého otce si nebyla jistá, jestli to dokáže. Nenávist v jejím srdci začala bojovat s teplem jeho kabátu na jejich ramenou. A ona nevěděla, která z těchto sil je silnější. Poslední den cesty do kaňonu vykoupení byl nejtěžší. Krajina se stala divočejší, stezky zrádnější. Mlčení mezi Kalebem a Jasmin bylo nyní jiné. Bylo plné váhy blížícího se rozhodnutí, které viselo nad nimi jako sup. Kaleb, slepý vůči jejímu vnitřnímu boji, cítil jen její rostoucí napětí. Myslel si, že se bojí nebezpečí kaňonu. Nevěděl, že se bojí sama sebe. Dorazili k úzkému vstupu do kaňonu pozdě odpoledne. Mraky na obzoru, které si nevšimli, zatímco byli v úzkých průsmycích, se zbarvily do tmavě fialové. Musíme si pospíšit, řekla Jasmin, její hlas byl napjatý, než přijde déšť. Ale bylo pozdě. První kapky, těžké a studené, začaly dopadat, když byly v nejužší části kaňonu. Během několika minut se déšť změnil v přívalovou potopu. Suché koryto řeky uprostřed kaňonu se proměnilo v divokou, bahnitou řeku, která se valila dolů ze svahů a hrozila, že je smete. Voda stoupala s děsivou rychlostí. Brzy jim sahala po kolena, pak po pás. Proud byl tak silný, že sotva mohli stát. Musíme se dostat výš, zakřičel Kaleb, aby přehlušil řev vody. Jasmin uviděla malou úzkou skalní římsu asi 10 stop nad nimi. Byla to jejich jediná naděje, ale stěna byla kluská a strmá. Nemůžu, řekl Kaleb, jeho slepota ho činila bezmocným. Nevidím, kam šlápnout. V tu chvíli se Jasmin rozhodla. Její plán na pomstu, její nenávist, to všechno bylo smyto proudem reality. V tuto chvíli nebyl vojákem, který zabil jejího otce. Byl to jen slepý muž, jehož život závisel na ní. A ona ho nemohla nechat zemřít. Dám ti své oči, Kalebe, zakřičela. Musíš mi věřit. Začala šplhat a on ji následoval. Byla to mučivá, zoufalá práce. Ona hledala oporu a pak vedla jeho ruce a nohy, její tělo přitisknuté k jeho v naprosté, životně důležité synchronizaci. Ruku vlevo, křičela, noha o stopu výš. Byl to tanec na hraně života a smrti. Když se konečně vyškrábali na římsu, zhroutili se promočení a vyčerpaní. Voda se valila jen pár stop pod nimi. Byli v bezpečí, ale uvězněni. Seděli tam, přitisknutí k sobě, aby se zahřáli, zatímco bouře kolem nich zuřila. V té vynucené intimitě, tváří v tvář smrti, kterou právě společně překonali, se zeď mezi nimi konečně a úplně zhroutila. Proč? Zeptal se Kaleb. Jeho hlas byl jen šepot. Proč mě zachraňuješ, Jasmin? Cítím tvůj hněv od prvního dne. Cítím tvou bolest. Jasmin se zhluboka nadechla a v hučení bouře mu konečně pověděla pravdu. Vyprávěla mu o svém otci, velkém válečníkovi, který byl zabit v bitvě, která Kaleba oslepila. Vyprávěla mu, jak ho poznala podle jizvy, jak jí vedla pomsta. Chtěla jsem tě nechat zemřít v tomto kaňonu, přiznala, její hlas se třásl. Chtěla jsem, aby poušť vykonala spravedlnost, kterou jsem já nemohla. Kaleb mlčel, jeho tvář byla maskou bolesti. Ale nebyla to bolest z její zrady. Byla to bolest z její ztráty.
Pamatuji si tu bitvu, řekl tiše. Pamatuji si ten chaos. Pamatuji si ten křik, ale nepamatuji si tváře. Byl jsem jen kluk, který dostal rozkaz a byl vyděšený. Pak jí řekl něco, co nikdy nikomu neřekl. Ten výbuch nestal se, když jsem bojoval. Stal se, když jsem se snažil pomoci jednomu z našich zraněných mužů. Výbušnina byla nastražena u našeho polního lazaretu. Nebyl to akt války, byla to vražda. Jasmin na něj zírala, šokovaná. Válka, jak ji znala, měla svá pravidla, svou čest. Útok na lazaret byl činem bez cti. V ten den jsem nestratil jen zrak, pokračoval Kaleb. Jeho hlas byl plný staré bolesti. Ztratil jsem svou duši, ztratil jsem víru v jakýkoliv smysl toho všeho. V tichu, které následovalo, pochopili strašlivou pravdu. Nebyli nepřátelé. Byli to dva přeživší stejné nesmyslné tragédie. Dvě oběti války, kterou ani jeden z nich nechtěl. Jasmin se k němu naklonila a jemně, váhavě položila svou ruku na jizvu na jeho spánku. Její dotek byl teplý a jemný. Poprvé po letech se Kaleb necítil jako slepý voják, cítil se jako muž. Moje pomsta byla slepá jako ty, Kalebe, zašeptala. Odpusť mi. Není co odpouštět, odpověděl. Ty jsi mi ukázala cestu, ne k pramenům, ale ven z mé vlastní temnoty. Bouře venku začala ustupovat a s ní i bouře v jejich srdcích. Už nebyli spojeni nenávistí, ale sdílenou bolestí a nově nalezeným porozuměním. Ale když se podívali dolů do kanionu, kde voda začala klesat, uviděli něco, co jim připomnělo, že jejich boj ještě neskončil. Na druhé straně kanionu stála skupina mužů. Nebyli to navahové, byli to bílí muži, prospektoři, a vedl je bezohledný muž, kterého Jasmin znala z obchodní stanice. A dívali se ne na ně, ale na něco, co odhalila ustupující voda. Vchod do jeskyně, který byl desítky let skrytý pod pískem. Prospektoři si mysleli, že legendární prameny jsou jen zástěrkou pro tajný stříbrný důl. A oni ho právě našli. Jejich cesta za pomstou se právě proměnila v závod o ochranu posvátné země před novým druhem nepřátel. A tentokrát v tom byli společně. Zatímco Kaleb a Jasmin byli uvězněni na skalní římse, dole v kanionu se prospektor Corbin a jeho muži připravovali vstoupit do jeskyně. Jejich srdce byla plná chamtivosti, jejich oči snily o stříbře. Nevěděli, že vstupují do posvátného místa. A nevěděli, že jejich lov bude brzy obrácen proti nim. Musíme je zastavit, zašeptala Jasmin, její hlas byl plný naléhavosti. Tato jeskyně je srdcem našeho lidu, nesmí být znesvěcena. Nemůžeme proti nim bojovat přímo, odpověděl Kaleb. Je jich příliš mnoho. Nebudeme bojovat silou, řekla Jasmin a v jejich očích se objevila jiskra. Budeme bojovat moudrostí, znám tuto jeskyni. A ty máš uši, které vidí ve tmě. Jejich plán byl zoufalý, ale geniální. Počkali, až se Corbin a jeho muži ztratí v temnotě jeskyně a pak slanili dolů. Jasmin znala jiný menší vchod, skrytý za závěsem z popínavých rostlin. Vklouzli dovnitř. Uvnitř byl svět zvuků a páry. Termální prameny vytvářely hustou, horkou mlhu, která omezovala viditelnost na pár stop, a složitý systém tunelů zkresloval a zesiloval každý zvuk. Pro Corbinovi muže to bylo peklo. Pro Kaleba to bylo bojiště, kde byl králem. Zůstaň blízko, zašeptal Jasmině. A důvěřuj mi, začal jejich lov. Pohybovali se tmou jako duchové. Jasmin ho vedla úzkými chodbami, její ruka na jeho paži. A on naslouchal. Zavřel oči a nechal zvuky, aby mu malovali mapu. Slyšel nervózní šepot dvou mužů v chodbě napravo. Slyšel škrábání bot o kámen v tunelu nad nimi. Dokázal určit jejich polohu s dokonalou přesností. Pracovali jako jeden celek. Jasmin se svou znalostí jeskyně je vedla k místům, kde se pára z gejzírů hromadila nejvíc. Tam čekali. Když se přiblížili dva Corbinovi muži, jejich lucerny byly jen matnými skvrnami v mlze, Jasmin hodila kámen. Zvuk zesílený jeskyní je přiměl otočit se. A v tu chvíli, když byli dezorientovaní, Kaleb a Jasmin zaútočili. Ne, aby zabili, ale aby zneškodnili.
rychlý úder, přesné odzbrojení a 2 muži byli svázáni a umlčeni dřív, než si uvědomili, co se stalo. Jeden po druhém, pár po páru, lovili pronásledovatele v jejich vlastní hře na slepou bábu. Kalebova slepota se stala jeho největší zbraní. Slyšel strach v jejich dechu, nejistotu v jejich krocích. Byl to predátor ve svém přirozeném prostředí. Nakonec zbyl jen Corbin. Našli ho v hlavní jeskyni, obrovské komoře, kde se nacházely posvátné horké prameny. Stál tam, zmatený a rozzuřený, a střílel naslepo do páry. Ukažte se, zbabělci, řval. Jasmin věděla, že toto je konec. V této jeskyni byla jedna velká spící síla. Teď, křikla na Káleba. Káleb zvedl velký kámen a vší silou ho hodil do jednoho z menších pramenů. Náraz narušil křehkou rovnováhu podzemního tlaku. S ohlušujícím řevem hlavní gejzír v jeskyni explodoval a vychrlil obrovský sloup horké páry a vody, který zaplnil celou komoru. Corbin vykřikl, oslepený a opařený parou. Ztratil orientaci a upadl do jednoho z mělkých vařících jezírek. Jeho vláda teroru skončila ne kulkou, ale spravedlností samotné země, kterou se snažil znesvětit. Když se pára rozplynula, Káleb a Jasmin stáli uprostřed posvátné jeskyně. Jejich nepřátelé byli poraženi. Prameny byly v bezpečí. Jejich cesta, která začala pomstou a zoufalstvím, skončila vítězstvím. Vrátili se k pramenům, ne jako bojovníci, ale jako poutníci. Káleb nemohl vidět jejich krásu, mléčně modrou vodu a barevné minerální usazeniny na stěnách. Ale cítil jejich teplo na své kůži. Slyšel jejich jemné bublání, které znělo jako uklidňující šepot. A cítil mír, který vyzařoval z tohoto místa. Nikdy jsem nevěřil, že je najdu, řekl, a jeho hlas se odrážel od vlhkých stěn. Ale teď si myslím, že jsem je nehledal pro své oči. Hledal jsem je pro svou duši. Jasmin k němu přistoupila a vzala ho za ruku. Přišla jsem do pouště hledat pomstu za svého otce, řekla tiše. Místo toho jsem zde našla jeho ducha. Ducha míru a odpuštění. A vidím ho v tobě, Kálebe. Jak můžeš vidět cokoliv muži, který nevidí tebe? Zeptal se. A v jeho hlase byla stará bolest. Protože já se nedívám očima, odpověděla a položila jeho ruku na své srdce. Dívám se tímhle. Stáli tam v teple a páře léčivých pramenů. 2 světy, 2 zlomené životy, které se navzájem vyléčily. Buď mýma očima, Jasmin, zašeptal. Budu, odpověděla. Pokud ty budeš mým srdcem. A v srdci posvátné hory, v místě zrození a uzdravení, ji políbil. Polibek, který sliboval nový začátek, společný život, ve kterém by se navzájem vedli tmou, ne jako slepí a vidoucí, ale jako 2 lidé, kteří se konečně naučili vidět to, na čem skutečně záleží. Cesta za pomstou vás může vést po temné stezce, ale někdy vás zavede k nečekanému světlu odpuštění. A skutečný zrak není v očích, ale v srdci. Cesta za pomstou vás může vést po temné stezce, ale někdy vás zavede k nečekanému světlu odpuštění. A skutečný zrak není v očích, ale v srdci. Děkujeme, že jste s námi prožili tento příběh. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like, sdílet a přihlásit se k odběru pro více příběhů o odpuštění a nepravděpodobné lásce. Zanechte komentář a dejte nám vědět, co si myslíte. Do příště opatrujte se.